Přátelé, zdravím vás u tohohle videa. Tohle je takový děkovací video. Chtěl bych vám poděkovat za přízeň, protože včera překonal tenhle ten kanál Roraima.cz takovou tu magickou hranici a je na něm už 1000 odběratelů. Já jsem tomu nikdy nevěřil, teda, když jsem ten kanál spouštěl před těma 2 nebo 3 rokama, tak tam bylo pár desítek lidí a říkal jsem si, že maximálně prostě 200-300 lidí, že tam může být, že tyhle ty exotické kytky prostě nemůže tolik lidí vůbec jako pěstovat, nemůže se o ně zajímat. A ono to nějak teď jako kdyby skokově jde kupředu, ten zájem těch lidí roste, píšete mi spousty a spousty zpráv, mailů, komentujete ty videa a já jsem za to teda na jednu stranu rád, ale na druhou stranu je to takový trochu žrout času, nicméně tohleto ten zájem váš mě motivuje k dalšímu natáčení, objednávám další kytky, těch nápadů mám spoustu, teď stavím nový vitriny, takže to taky dokumentuju a bude o tom teď nový video. A jako poděkování za tu přízeň bych vám chtěl udělat takovou malou soutěž. Bude to soutěž o tady tu rosnatku Drozera Adéla a ta soutěž bude mít strašně jednoduchý pravidla. Prostě napište pod tohleto video do komentářů, že chcete soutěžit. Stačí napsat prostě, chci soutěžit. Můžete napsat jakýkoliv komentář, můžete napsat, co by se vám líbilo za další videa, nebo já nevím, prostě jaký máte kytky, ať to není takový jednotvárný. Pak dejte tomuhle videu like, musíte mít odběr na tomhle kanále a musíte tohle video sdílet. Poslat to prostě kamarádovi přes Facebook, přes Instagram, do mailu a tak dál, ať se to prostě rozšíří. A já přesně za týden od vydání tohohle videa vylosuju nějakého šťastlivce a ten ode mě dostane tuhletu rosnatku, tu Adélu. Pokud by náhodou ten člověk už Adélu měl, tak se s ním domluvím a dám mu nějakou jinou kytku. Já si myslím, že těch masožravek mám celkem dost, nebo nemusí to být masožravka, mám i nějaké orchideje a tilancie, takže prostě se domluvíme. Takže tohle to je taková soutěž jako poděkování za přízeň a myslím si, že to je pěkná cena, ne? Tahle krásná rosnatka, ta Adéla, případně nějaká z dalších rosnatek, třeba Andromeda to může být, těch mám taky dost, mucholapka, uvidíme. Takže určitě komentujte video, lajkujte video, dejte odběr na kanál a sdílejte tohleto video. A já se těším teda u dalšího videa, na viděnou. A přeji hodně štěstí.